První dubnový víkend patřil ve Dvoře Králové nad Labem Tanci. Konaly se zde totiž dvě soutěžní přehlídky, a to přehlídka orientálních tanců belly dance a také tradiční dvorská jednička. Obě akce uspořádal Královédvorský dům dětí a mládeže jednička. Nepostupová taneční soutěž Dvorská jednička přinesla již 18. ročník a nebýt covidové pauzy, mohli jsme slavit těch ročníků již více, ale i tak jsme nesmírně pyšní na to, že Dům dětí a mládeže jednička organizuje tuto soutěž velmi úspěšně již takovou řadu let. Soutěže se konaly jak v aule gymnázia, tak v sále Hankova domu a rozhodně se bylo na co dívat. Sobota přinesla přes 100 vystoupení v Královédvorském gymnáziu v krásné aule, kde probíhala soutěž belly dance v orientálních tancích. V sobotu v Hankově domě jsme měli přes 80 vystoupení v mažoretkovém sportu, twirlingu a také v cheerleadingu, čili v roztleskávání. V neděli potom vítáme skoro 80 kolektivů v oblasti street dance, show dance, art dance, fit dance a v disku. Tanečníků se nám tu sešlo skoro 2000 a účastníků, čili veřejnosti, která se přišla podívat, je bezmála přes 1000. Takže jsme velmi rádi, že soutěž takto skvěle funguje. Účastníci soutěží si připravili téměř 280 vystoupení, které hodnotila odborná porota. Ta kvalita vystupujících soutěžících byla na poměrně vysoké úrovni. Viděli jsme týmy, které vystupovaly s krásnými vystoupeními, bylo se na co dívat a určitě to bylo zajímavé a rok od roku se to zlepšuje. Dobře, protože se dal baletizol a minulý dva roky byly jenom parkety, takže teďka se to méně klouzalo a bylo to lepší. Všem soutěžícím, mezi nimiž se na medailové pozice prosadili i tanečnice Dvora Králové nad Labem, patří gratulace za jejich výkony. Podrobné výsledky obou tanečních přehlídek najdete na webových stránkách DDM 1.